Minulý pátek odpoledne měli budoucí prvňáčci v našem městě a jejich rodiče na pilno. Čekal je zápis do školy na všech tachovských školách naplánovaný od 1 hodiny odpoledne. Na Hornickou ale první nedočkavci dorazili mnohem dřív a tak opět přišla řada na pořadová čísla. Pořadová čísla dáváme posledních několik let. První nedočkavci se tu objevili už před 6 hodinou ráno. Po 13. hodině už třídy určené k zápisu, jak na škole v Hornické, tak na Zárečné, fungovaly naplno. Zase nával, ale dali jsme dostatečně dopředu všem našim zájemcům informaci, že budeme otevírat jenom 3 třídy v příštím školním roce. Důvod tohoto omezení je prostý. Škola prostě nejde víc nafouknout. Škola nafukovat si není a to je právě ten důvod, proč otevíráme od září roku 16 jenom 3 první třídy. Jsou to prostě poslední volné učebny. My bychom byli rádi, kdybychom jako předcházejících 4 letech naplnili 3 třídy. Pokud tomu tak bude, tak budeme rádi. Co všechno se předpokládá, že by děti měly znát? Tak určitě by měli se umět představit, měli by aspoň vědět základní údaje bydliště, popřípadě do školky, do které chodí, no a potom by měli umět něco z matematiky, takže nějakou číselnou řadu, porovnat, kde je více, kde je méně, nějakou posloupnost vepředu, vzadu. Zajímá nás, jestli třeba omí barvy, jestli poznají první hlásku na začátku slova, výslovnost, tu především, jestli dokáží správně vyslovit všechny hlásky, geometrické tvary, nějaké pořadí, první, druhý, poslední, kreslení postavy je taky taková součást zápisu. A potom nějaký všeobecný přehled, takže poznat zvířata, rozeznat roční období, umět nebát se vůbec jako se rozmluvit a odpoutat se od rodičů. Pomáhá dětem předškolní příprava v mateřských školách? Rozhodně. Jestliže dítě chodí do mateřské školky, tak je to na něm velmi znát. A jsou připravené, jsou. Jak nás přesvědčila jedna z budoucích školaček, děti to zvládly v klidu a s přehledem. Všechno mi šlo bezvadně. Co se stane v případě, že předškoláček, i když je dobře připravený, prostě nemá den nebo se jen zalekl cizího prostředí? My tento zápis do prvních tří spíš bereme jako motivační, my ho nebereme jako testovací, ale jako motivační a samozřejmě během toho motivačního pohovoru s těmi dětmi naši pedagogové zjišťují, jak dítě je připravené případně na školní docházku. Pokud přijdou na nějaké závady, tak po pohovoru s rodiči a doporučení do těch půl roku se dá celá řada věcí odstranit, tak aby dítě mohlo nastoupit do první třídy. Takže to nejsou testy, je to motivace.